běžet si takhle jako nahé, tam to nenašpiníš, vole. To uděláme celou to hodinu, ne? Tu můžu nechat celou akorát napojit. No tak zítra to bych fakt zás, vole. Píčo, ještě dneska nějaké píčovské den úplně, vole. Vůbec se nikam nechce, vole. Pak, že jo? Kdyby se taky s těma 43 tunám roky nikam nechtělo. Peťa mě říká, už jezdí mají dovolené na 43, a on mě říká, a jak tě chytli? Říkám, ne, už dlouho, ne. Tak no, krotíte s těma telefonama. Čekuji si to přes 5 let, ale to musím do konce života zvládnout. To je fakt. Ano, řekni vám něco důležitýho. To musí jak na tým, to na tušu. Kurva! Vůj jedné hadice rozjela půl auta. Třeba pracu na dětku. Jak potkáš Švéda, tak ho zabij trubkou. Nebo Karla. Slovák. Už? Karla, když není spínavé, vole, něco zvídala. Hotovo? Ty jsi to teprve opusoval, ne, vole, tu hadičku? Tyko, pozor, teďka přijde chvíle na pěti. Ale já zbytne si už, jo, on nemá všecko přičí, vole. Ještě si zprav hadičku tam, kde buď to úzko, vole, a... To, a teď aby někdo na tři zkusím. A vy to zkuste, da? Teď to bude jenom. Ha, ha, ha.